Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak vytvořit videokonferenci pomocí Google Meet. Proto, aby jsme videokonferenci mohli vytvořit, musíme mít u Google vytvořený účet. Jestli nevíte, jak na to, koukněte do popisu videa, dám vám tam odkaz, kde účet společně vytvoříme. Jestliže už účet máme vytvořený, klikneme v pravém horním rohu na ikonku pro menu a vybereme Meet. Jsme přesměrováni na novou stránku, kde nyní klikneme na zelené tlačítko Nová schůzka. Nyní máme na výběr tři možnosti. První možnost je pro získání odkazu, který bychom někomu poslali, aby se nám na schůzku připojil. To následně půjde udělat až v dalším kroku, takže toto nyní vybírat nebudeme. Druhá možnost je rovnou zahájit schůzku, na to se společně dneska podíváme. A třetí možnost je naplánovat schůzku do kalendáře. Tam můžeme určitým lidem naplánovat schůzku, aby věděli, kdy se mají vůbec dostavit. My nyní klikneme na rovnou zahájit schůzku. Jsme přesměrováni na novou stránku, kde jsme okamžitě dotázáni, jestli chceme použít mikrofon. Ano, opravdu mikrofon chceme použít, protože jinak bychom s účastníky naší videokonference, případně kurzu, nemohli nějak komunikovat. Takže já klikám na tlačítko povolit. Jak vidíme, už nám tady sám Google píše, schůzka je připravena, takže klikneme na odkaz připojit se. A jsme připojeni do místnosti, v který schůzka bude probíhat. Nyní na obrazovce vidíme odkaz pro sdílení, o kterém jsem na začátku mluvil, takže vašim účastníkům, který chcete, aby se připojili k vám, pošlete tento odkaz, buď pomocí e-mailu nebo jakéhokoliv jiného způsobu a oni po rozkliknutí tohoto odkazu se k vám připojí. V případě, že chceme přidat nový účastníky v průběhu videokonference, klikneme v pravém horním rohu na ikonku zobrazení všech členů. A nyní na tlačítko přidat lidi. Otevřelo se nám nové okno, kde vypíšeme e-mailovou adresu člověka, kterého chceme přidat. Poté, co jsme našeho účastníka videokonference správně zadali, pošleme mu e-mail pomocí tlačítka poslat e-mail, kde se mu na e-mail pošle pozvánka do vaší videokonference. Tohle by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.